Tak tě odsek na základ, co tohle. Rocvičku povede z Vejra. Postavte se do řady, jo, tak hezky. Tak se tady postavte do kolečka, vle, uši. Do kolečka. Tak a protáhneme se na levou stranu. A na pravou stranu. Jdem zatím na záchod. Na levou a na nádechem. Na pravou s výdechem. A nahoru pozdravíme sluníčko. Můžu. A předkloníme se před ním. Ok, Olivere. Elektrika. Ok, Michaela. Čísla v reaktoru. Ok, Beďo. Pod elektřinou. Co, kde seš ty? Co to píše Beďa? Instaluje aktualizace. Jo. Teďka šel zrovna, ty vole, já už jsem vysprchovaný, co bych ještě mohl udělat před tím Amongem? Tak já to instalovat Windows aktualizaci. Jo. To je to zhasné a bude finito, jo, Beďa, vy mám scan, Beďa. Kdo? Máš? A počkej, jako se tam naběhá. Čekni mě. No nemáš, no. On to nemá. Já nemám. On to... Idiot. A já nevím. Idiot. Co se teďka stalo? Víš, co mě hrál na motoráku? Plavo? Nic, protože nemám motor. Je Paťa na drogách. Můžeme někdo rozlušit, co píše Paťa? Kámo, já vzal místo i pro kolo prostě. Snad neváže nemám. Musím koupit nějaký mikrofon, bo nemám žádný ATM. Háčkem. Tak jsem ho pojmenoval. Chtěl jsem říct, pojďme vymyslet nějaký normální jméno pro koně. Úplně jsem říkal, pojďme pojmenovat toho koně nějak. No jdeme no, tak to bude trapný, ty vole. Já se nechci slyšet ani vidět. Tak jdeme na to. Jdeme rovnou kompiťákos. Na to se musím vychcet. Na to se musím vychcet. Je to lepší? Jo. Overwatch je top. Overwatch je jedna z mála PS multiplayer kompetitivních her, kde můžeš hrát klidně na volantu a budeš tam dobrý. Oh my gosh, what's happening out here? We are not fighting this, are we? Thank you for the follow. Já bych dal, ale vyndal bych tě. Avšak jako v pohodě, však pojď. To nevadí, že jsi extra dobrý. Jestli mě porazíš, tak tě pak dám ban a už s tobou nikdy hrát nebudu. Jednoduchý. Excellent half by guys. Good job. It's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, what the fuck, 2, 2, oh, you can count. Nice. 20 assists. Oh! What the fuck? Já jdu odvést Čičový holce monitor, který Čiča koupil. Zajímavé, že s Čičou se nepotkám, ale potkám se s jeho holkou. Cia bacha. Ten celá riskuje. Rozumím si, jo? Celá riskuje, Čiča. Ale to vám jebe, ne? To to je za hru! Let me! Hej, ale dost. Já už to nehraju. A dost! Já to nehraju. Beďa se o mě zabil! Co jsem si myslel? Počkej, co se stalo? Stop it! To co je zase?
Okay. Tyhle jsem vlastně měl takové kosičky jako dítě s písmenkama a tak. No tak ale ty vole. Ale já to prostě musím odměřit, jo? Nic víc. Takže když si postavím tady rovně. O co ti jde? Hro. Co to? Tomorrow. Byli jste u toho. Připomíná mi moje pančelku vlasákovou ze základky. Tohle je o něco hezčí. Užijte si dnešní masturbaci. Čus, čus. Kaš? No ale, ta stránka, to je bída, to je bída. No, já vím. Se mi to bez nepovedlo. Jo, počkej, on takhle hodnotí. Takhle online hodnotí to tu, jo. Víš, to je skvělý. To je bída, to je bída. No, já vím. Se mi to bez nepovedlo. Hrozný fon nahoře. Dej tam match history. To nejde zapnout. Už má invite, jasný, ona čekala než. Než toto, jo. A nefunguje magistory, pane učiteli, je mi líto. Jak to, že ne? Co nefunguje. Asi mají zase nějaký problémy s tím, já nevím. Oh, nebo jo, už kam, na posledy 30. 2.15, ty jsi to fíděla. Možná trochu. Klasika. Ale ne, to byla špatná hra jenom. Špatná hra, 3.7. 0.14 jsem tam viděl. No tak to ale mám, co myslíte, to je normálně ze života, jo? Tohle mi dělá hýč každý den, ty vole.